Takže zdárek lidi, já si vítám u svého nového videa ze hry jménem Rainbow Six Siege a mám tady připravený agenty, který už jsem si prostě nafarmil mezi tu dobu, co jsem předtím hrál. Takže tady mám nějaký nafarmený, samozřejmě jako našetřil jsem je hlavně kvůli tomu, že jsem si koupil nějakou platinum verzi, že jsem to prostě nafarmil. Tím, že jsem dostal ještě dalších 10 nějakých blbých dalších panáčků, jako blbých 100% ne, ale prostě dalších panáčků. A ty za ně dneska budeme prostě hrát. Za těch 10 a i nějaký, který jsem si koupil. Už mám 2 za 10 000, který mě fakt trvalo dlouho, než jsem nafarmil. Jak vidíte, tak už jsem to 100% hrál, mám 6 000. Ale stejně si dneska nafarmíme třeba něco, anebo až v příštím videu, tak nafarmíme 10 000 a koupíme dalšího panáčka. Takže jdeme na video. A máme dobrou mapu, moji nejoblíbenější mapu, což je vila. A teďkon ještě nevím, jakýho si vezmu panáčka. A dám si Vardna. Ten je dobrý. Fakt uznávám, že tenhle ten panáček je fakt dobrý. Tak a už to máme načetný a začali jsme hru a teď vlastně jde o to, že my hlídáme Ačko a Bčko a oni jsou i útočníci, který vlastně sem přijdou, musí jít k té bombě, hodit tam počítač a tímto sebrat takový data z toho, aby se nezaktivovalo takových kous a oni jezdí s takovýmhle autíčkama malinkýma, jaký je tohle. A ty musíme se střelit, protože když najdou bombu, tak ji uvidějí na mapě. Nebo jako tady, že je uvidějí. A jsou tady i různý panáčci, ale musíme nejdřív samozřejmě ochránit to. Takže musíme ochránit vlastně zdi, protože nějaký jsou prostřelovací, třeba tady ty. Tak to znamená, že zatím je takováhle zeď, je z druhé strany a vypadá to potom, no tady to není vidět, ale prostě to tam je zapevněný a já vlastně to můžu zazdít takhle, aby nebyla průstřelná ta zeď, takže vlastně já tady musíme to obránit co nejlíp, aby nám vlastně nedefuzovali. Takže teď to tady obráním trochu. Tohle si myslím, že stačí, protože tady je zaprý díra, kterou kdybych zazdil, tak budou lidi naštvaný. Ale tady, když třeba někdo půjde a zrovna nechci jít tou dírou, že jo, tak já Včko a udělám takovouhle díru. A teď já můžu přes ní střílet, že jo, a oni mě třeba neuvidějí, nebo mě můžou, ale každopádně už jsem mrtvej, přišel oknem takhle a bohužel mě zabil. Máme druhý kolo a první se nám podařilo vyhrát a beru radši jinýho panáčka, protože s tímhle Vardnem tak mě to moc nešlo, takže vezmeme tady toho panáčka a uvidíme, jestli mě to s ním půjde nebo ne. Tak a máme tady další kolo a tady, tak tohle si hlavně budeme muset chránit, protože oni můžou vyjít na střechu, dá se tady i slaňovat všechno, takže můžou vyjít na střechu a můžou jít tudy. A to si musíme chránit, protože můžou vidět samozřejmě bombu, když ji nenajdou autíčkama, jenomže samozřejmě, jak jinak náš tým buď to bude neschopný, nebo bude dobrý, ale vidím zatím, že je dobrý, tak bys nám to nemuseli najít, ale když tak mě to napíše, kdyby nám našli bombu a já doufám, že nám ji nenajdou, protože když nám ji nenajdou, tak si ji budou muset hledat, což bude super. A já doufám, že ji právě nenajdou, protože to by bylo dobrý. A nenašli, protože už máme akční fázi a 0 autíček jsme teda rozbili, ale za to tak máme vyhráno na tím, že nevědí, kde máme bombu, ale samozřejmě můžou jít i horem tady. Což asi jediný úplně nejšpatnější, protože já, jelikož jsem až tak dobrý stříleč, a samozřejmě ještě s malinkama pistolkama, sice jsou OP víc, protože vlastně když ho střelím do hlavy, tak je na instant hned prostě, dead hned, instant dead, samozřejmě, a to je na tom nejlepší, asi na těch malých zbraních, ale když máte velkou, tak samozřejmě je dobrý, když jde někdo k vám, tak ho můžete samozřejmě zabít rychleji než tou malou. Když mu dáte headku, tak můžete i malou.
Ale tady to máme vlastně kamery, kterýma hlídáme ještě ty bomby, třeba když sem někdo půjde. A zatím to vypadá, že sem nikdo nejde. A já každopádně můžu se i podívat takhle, když dám ř. Teď já se můžu vlastně podívat na kamery, takže se můžu podívat, jestli někdo jde. Jak to vypadá, tak nikdo nikde nejde. Takže to je velice super. A doufejme, že nikdo nepůjde, protože tady tohle jsem se měl koukat už od začátku, protože bych viděl, jestli někdo jde nahoru. Ale radši jdu zpátky, nebo mě ještě zabijou. A vypadá to, že už se střídí. Takže jdeme to hlídat. A jde dozad. Šel dozad. A ještě dozad další. Takže jsme to bohužel nezvládli, protože šli 2 dozad, tak to úplně nebylo moc dobrý. Takže už jsme na 3. kole, což ještě není poslední, ale to vůbec nevadí. Protože poslední, kdo by chtěl už takhle brzo končit video? Já fakt ne. Takže jdeme hrát dál. Beru si jinýho panáčka, protože se s ním dobře hraje. Takže půjdeme zpátky na nějaký stejný místečko, protože máme lokaci, což je tady. Myslím si, že tady to bude lepší. Protože budeme to mít třeba i líp ochráněný. Teď. Na téhle lokaci, prostě oni už možná vědí, že jdeme na stejnou lokaci, protože prostě to už bude jasný, když jsme to teď prohráli, tak si můžeme dát stejnou lokaci. Takže si podle mě myslí, že to máme znova stejně, ale tentokrát už to víc zabezpečí. Aby jsme mohli rychleji vyhrát a neprohrát. Takže já půjdu na zpátky stejné místo, což bylo Ačko. Tam někdy byla místnost, což byla tady, tak tady tam. A tady to někde zazdíme, nebo nevím, jak to tady udělá. Můžu nám mít okýnko a ještě můžu jít spodem. A už jde. Ale naštěstí nenašli bombu. Tak vypadá. Tak doufáme, že to taky nenajdou. Tady za barikádu. Já to tady budu hlídat celkem, aby kdyby náhodou přišli. Ten laser je tam fakt na nic. To říkám, že to vám akorát škodí, kdyby někdo přišel, tak vás může hned zabít. Protože může o vás vědět s tím laserem. Ale nevím, bojím se celkem tady. Takže já to tady zazdím. Aby mě nemohli jít záda nic, takže doufám, že nám nepůjdou fakt záda. Takže tady by bylo dobré si to zabalikádovat. Co tady zabalikádujeme, když to nikdo neudělal, protože je neschopný tým. A bohužel už tam někdo umírá. Někde už tam je. A já si to půjdu radši hlídat v Ačku tady. Protože každopádně, když šli tam, tak můžou být na středě tady. A právě jsem dostal takovou mečí odpal. A jak to vypadá, tak tam jsem. A flashing. Flashing a teď tady někdo ještě je. Tady byl. Teď se mě tam krásně dal ten cápek, takže kdyby náhodou vykouk, tak bych začal střílet. Teď po něm a do mě dozad. Přebiju si radši a jdu jim to vrátit. Takže tohle je celkem dobrá zbraň. Samozřejmě jdu jim to vrátit. A odkud šli dozad? A už asi vím. Tudy nešli? Ne. Tak nevím, kudy mě šli dozad, ale od někud šli dozad. A už jsem mrtvej. Ale vyhráli jsme. Takže 4. kolo máme zase Vilu, protože když se ještě se mění totiž týmy. A teď
si vyberu panáčka jménem Kapitán O, bych tomu říkal, protože háček nad Ačkem bude asi nějaký ruský jméno, nebo co já vím. Ale jsme teď útočníci, takže místo toho, aby jsme chránili bombu, taky na to i právě, že napadáme je a děláme vlastně úplně to samé, ale naopak, že tu bombu se snažíme defuzovat. Takže jdeme na to. Tak, a jak vidíte, tak teď máme my autíčka. Normálně ve hře se tomu říkají drony, ale já říkám autíčka, protože to má normálně kola. Takže autíčka. A vlastně vy s nima hledáte tu bombu. A předpoklad můj je, že budu nahoře. A vypadá to tak. A teď už jsem našel. Ale můžou mě sestřelit, takže to bych byl nerad. No, jak vidíte, tak jsem dá i označovat Xkem lidi. A dají se přehazovat ty kamery, ale to nechci, protože by to, ale můžu to ještě takhle označit. Ale každopádně tady nikoho dalšího není. Právě že jo. A už jdeme na akci. A teď vlastně my musíme tu bombu zneškodnit, takže defuzovat. A nevím, kdo má defuse. Jako takový kufřík, který vlastně dělá to, že vy ho zapnete a potom ho tam položíte vlastně a oni vás ale můžou mezi nimi zabít, protože vám to taky trvá, že jo. No a to my musíme přesně udělat. A to bude takový menší háček. Půjdu tudy. Takže abych viděl na tu stranu. Mohl jít od začátku, ale ještě mi to nenapadlo. Že kdyby jsme tady potkali, tak by to bylo celkem blbý. To je nebylo úplně super, kdyby jsme tady zrovna teď na tuhle dobu potkali. A bohužel mě už zabili. Takhle rychle, ale ubral jsem mu celkem dost HP. A jsme u 5. kola, což je předposlední kolo. A půjdeme hlavní silnice, nejlepší za mě. A tentokrát bych si mohl vzít zase nějakého jiného panáčka. Přemýšlím o Zero. Ten vlastně střílí kamery a on je vystřelí takovou pistolkou a když vlastně vystřelí, tak on je vystřelí ne normálně, ale do zdi. A vy můžete ještě tu kameru otáčet, takže vy můžete, když je prostřelná ta zeď, nebo je prostě z druhé strany jenom takový to, jak to se nedá prostřelit, jak jsme to ukazoval, tak to tam vlastně střelíte a můžete přesto se podívat jako opačně, takže vidíte na druhou stranu zdi. Takže je můžete vlastně sledovat a potom to má i takový laser, který jim asi ubírá, protože to jim tak vždycky, když ho střelíte, tak prostě máte ty efekty, jako to bolí a takhle, že jo? Tak ho to zřejmě trfí a prostě mu to ubere, ale oni vám tu kameru můžou vidět, takže ji můžou se střelit. Takže je asi jediný na tom napřed, ale dobrý je, že prostě vy si můžete v klídečku tam koukat se na ně, ještě je můžete naskenovat tak, aby vaši přátelé ve hře mohli vidět, že tam zrovna jsou, což mně přijde hrozně dobrý. A to je právě na to úplně to nejlepší, protože když je naskenujete, tak ty kamarádi tam můžou najítnout nebo cokoliv, když tam někdo nebude, tak se podíváte a uvidíte, tak tam nikdo není, no tak tam můžeme jít. Tak tam půjdete a právě, že teď tam byl nějaký cápeček. Já mám celkem špatný scope. A byl tam cápeček. Zjištěn skenem jsem byl. Takže tady někde je poblíž kamera. A je to tato. Takový odstřelíme, ale teď já se tam bojím celkem jít. Protože kdyby mě zastřelili, tak už jsem asi dohrál. Což hned takhle ze začátku fakt nechci. Myslím, že tam nikdo není. Já tam zkusím jít. Zkusíme tam jít a vypadá to, že tady nikdo není. A je tam, byl tam za stolem. Bohužel jsme to nezvládli. Takže další kolo jsme projeli. Oni. A nebo bude ještě kolo navíc a vyhrajeme třeba my. Což doufám, že jo.
Takže jdeme zase hlavní silnici, ale tentokrát místo Zero, tak si vezmeme zase něco jiného. Ale bohužel nevím co. Fakt nevím co. IQ, OK, je dobrá. Ale moc ji nemusím. Prostě ten kapitán O, jak jsem si říkal, že si myslím, jak se jmenuje, tak si myslím, že je lepší. Takže vezmeme radši jeho, ale mohl jsem vzít někoho jiného. Tak na další kolo, jestli to vyhrajeme, tak vezmu dalšího, nějakého jiného. Máme Fuse, ten je dobrý a tenhle ten tak je úplně špatný. A tenhle ten tak to nevím, toho neznám. Ale každopádně doufejme, že to vyhráme. Doufejme, že to vyhráme. Pak by to bylo dobré. Kdyby jsme to vyhráli, tak jsme v remíze takový, protože bude to vlastně, bylo by to takový, že prostě 3-3, tak je to remíza. Ale jestliže oni vyhrajou teď, tak my jsme už prohráli naprosto, jestliže my vyhrajeme, tak je to taková menší remíza, ale ještě ne tak velká, protože bohužel tak nám to úplně nevychází dneska, takže máme to 2-3, ale doufujeme, že to vyhrajeme. Já si věřím, takže vím, že to 100% vyhrajeme. A věřím i mým spoluhráčům. A teď je půjdeme napadnout co nejrychlejc, protože musíme samozřejmě defusnout bombu. Ale zkusím si co jako nejrychlejc, ale zase nějak opatrně, aby jsem to hned neprojel. Takže jako hned projet ze začátku. To je jako předtím, jak jsem vešel tam do toho okna. Nebyl to vůbec dobrý nápad. Vůbec dobrý nápad. Jako teď tak to uděláme nějak ofikaně. Takže sem to prostřelíme. A už jsem tam udělal džuznu. Špatný, to je špatný. Nebo že bych dal Cčko, skrčil se a uděláme tady džuznu. A už mě viděli. Už mě viděli, to není vůbec dobrý znamení. Takhle to je na prd. Tak já nevím, jak to mám udělat. Rozboříme to tady. Radši půjdeme na jinou stranu. Půjdeme radši na jinou stranu. Na tuhle. Takže já mám takovýhle panáčka, který vlastně může dát na okno takovýhle věcičky. A ještě se otočím, abych je mohl nosit. Tohle to rozbiju. A dal jsem flashingery. Což nebylo moc dobrý. Ale to vůbec nevadí, protože jsme stihli utnout. A doufáme, že to vyhráme, doufáme, že to vyhráme. A byl tam. Přebijeme radši. Vypadá to, že tam nikde ho nevidím. Se bojím, aby mě neviděl Hedku takhle. Se radši schováme, anebo se otočíme. Skočíme tam. Tak teď jsem na hodně špatném místě. Tady to je hodně špatný místo. Tady to je fakt hodně špatný místo a tohle se mi tady nelíbí. Teď to rovnou odstraníme. Máme 33 sekund a můžu hodit defusky. Takže sem trošku víc přijdu. Dám F a házím defusky, což je něco takového, takovýhle počítač, který začne defuzovat bombu, aby tady nevybouchnul takový granát smokovej, který nás začne za prvý zabíjet a taky by nás zabil. A to není jenom to, že by nás začal zabíjet, to je i to, že by to nemuselo být úplně nejlepší. Ani pro ně, ani pro nás. A už. A něco mě říká a každopádně já nerozumím. A bude asi tam. A nestihl jsem to. Konec tohohle videa. Díky, že jste na tohle video koukali a čau čau.